Přirozené síly dolů. Dolů. Děkuji. Dobrý večer. Vidíte, co člověk musí udělat, co herec musí podstoupit, aby zaujal, aby nenudil. Protože přijít na jeviště, říct dobrý večer, uklonit se, začít mluvit, to je nuda, to už se dneska nenosí. Takže dámy a pánové, vítám vás v divadle ABC na dalším pokračování pořadu Abeceda. Všimli jste si, jak jsem vám hezky řekl, jak jsem vás krásně oslovil? Dámy a pánové, to se v minulosti v televizi zase tak moc nepoužívalo. Vy jste bývali, vážení přátelé, vážení televizní diváci, milí diváci, vážení přátelé, jednou se mi také dokonce podařilo říct si, vážení diváci tady u obrazovek i vy doma v sále. Zkrátka, abychom byli světoví, ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, signori, signore, damen und herren, ještě pro zemi vycházejícího slunce, tam taky dneska vysíláme. Mina sama. Dámy a pánové, pro další pokračování abecedy byla vylosována písmena P, proto jsem tady taky dnes večer já, a U, což jsou počáteční písmena slova, které je pro každého herce, muzikanta, zpěváka, tanečníka prostě pojmem. Jsou to počáteční písmena slova publikum. Ano, jste to vy ten fenomén. Jste to vy, kteří utváříte atmosféru každého večera. Na vás závisí, jaká ta atmosféra bude, jaká bude atmosféra představení. Jste to vy, kterým tak rádi nasloucháme jejich potlesku, jeho smíchu. Jste to vy, kteří nás můžou taky vypískat. Jste to vy, kteří utváříte celý večer. A já doufám, že jste to vy, to publikum, kteří se přicházíte bavit, ne to publikum, které prostě chce být baveno. Teď ukaž, co umíš, že? Jste to vy, kteří si s námi dnes večer budete tady na jevišti divadla ABC hrát. My ve vás se pokusíme objevit talenty, můzu, dřímající talenty. Já se po vás rozhlížím, tady je dřímajících talentů. Ne, že byste zrovna spali, to ne. Samozřejmě diváci nemají rádi, když tahle ta pomyslná čára mezi jevištěm a hledištěm je porušována, ale já to s vaším dovolením dnes večer udělám. Já některé z vás oslovím, nebojte se mě, předběžně vás upozorňuji. Třeba dáma tady v první řadě, ve vínových šatech. Hrála jste někdy divadlo? Ani na manžela? Ochotnicky nikdy ne? No co vy víte ve vašem příštím životě, co vás čeká?
tady pán v té úzké kožené kravatě. Hrál jste někdy na nějaký hudební nástroj? Ne. Máte štíhlé prsty, mohl byste být houslista. No, mohl bych chodit od jednoho k druhému, zkrátka je tady talentus, jak jsem řekl, jak na seto. Všichni byste se sem nevešli, nemačkejte se tolik. Ale já to udělám jinak. Já na jeviště pozvu skupinu, teď už se to může říci, Rangers, plavci. Dobrý večer, plavci, Rangers. Já mám takový problém, já bych se potřeboval dostat na jeviště 5 lidí, 5 diváků. Já vám to předávám, udělejte to jakýmikoliv dostupnými donucovacími prostředky, demokratickými samozřejmě. Ale já ty lidi tady chci. Já myslím, že tady problém nebude, že my to zvládneme, že na tohle jsme, dá se říct, odborníci, že... No já bych to řekl asi tak, my vám teď zaspíváme několik takových klasických plaveckých písní. No a po každé z nich jeden z nás řekne číslo řady a sedadla. No a ten šťastný divák, majitel tohoto čísla, se prostě tady po těch nebo po těch schodech odebere a přijde mezi nás, to je jasný. Kdyby se snad někdo zdráhal, tak ho sem demokraticky přineseme. Takže vážení přátelé, je vám to naprosto jasný? Cože, není? To nevadí. Jedem. Tak. Bavíme se spolu, pořeďám všem, že nám to radost, ať stará nebo mladá, tak navždy ztratí zlost. My zpíváme si v podívkách a máme v rukách moc. Že na kterou si sáhne, ta nikdy nezná noc. Běží voda, běží po kamení šustí, řekla mě má milá, že už mě opustí. Teče voda, teče po kamení stáže, když tě milá nechá, ať si jiný pláče. A já tě nechci, a já tě nemiluji. Já myslím, že můžeme začít a já bych si teda vybral... Ukaž. Tak třeba řada číslo 8. 8 a sedadlo, číslo 15. Tak, prosím vás, pojďte k nám, ano. Je tam někdo? Je tam, no. Je to je tam, to, no. Výborně. Vyplouval John B. Lodničan okamžik malý jen, než poplujem dál. Nechte mě plout, tak nechte mě plout, tak nechte mě plout. Sil už málo mám, tak nechte mě plout. Nejdřív jsem se napil, na zdraví všem připil, vím, že cesta má, konec už má. Nechte mě plout, tak nechte mě plout, tak nechte mě plout. Sil už málo má, tak nechte mě plout. Sil už málo má, tak nechte mě plout.
Takže já jsem druhý v pořadí, tudíž já bych vybral řadu číslo 2. No a číslo nám všem tak sympatické 7. A já vyberu, jestli mohu, z řady číslo 3, číslo 10. Ne, 11. Radši 11. Je tam někdo také? Stovky mil, stovky mil, stovky mil, že odešel jsem z domova, snad stovky mil. Plakat budeš, dívko má, že odešel jsem z domova, že odešel jsem z domova. Snad stovky mil, stovky mil, stovky mil, stovky mil, stovky mil, že odešel jsem z domova, snad stovky mil. A já teď poprosím diváka z řady 4, číslo 15. 15, je tam někdo? Váhavě vstává, velmi váhavě. A já se podívám trošku dál, řada číslo 19, je tady 19 řad? Je. A sedadlo číslo 19. Tak, je tam někdo? No. Výborně, ano, už se vám. Pojďte k nám. Každá odpověď dá ti vladnout. Plavíme se spolu po řekách, všem vše nám pro radost, ať stará nebo mladá, tak navždy ztratí zlost. My zpíváme si o dívkách a máme v rukách moc, že na kterou si sáhne, ta nikdy nezná noc. Jednou kama nebo černá, to přece je nám, každá nám říká pojď můj, ty seš moc prýma klub. To říkají nám v Atlantě, pak Kolorédu zas, snad tak ty řekla všem to, uslyšela ten špás. My na to jenom kýváme a zase jedeme, abychom zase jinde náš ben. Plavíme se spolu po řekách, všem ženám pro radost, ať stará nebo mladá, tak navždy ztratí zlost, ať stará nebo mladá, mladá, tak navždy ztratí zlost. Takže 1, 2, 3, 4, 5, úkol splněn. Úkol splněn bez zbytku, děkuji. Račte sem. Račte na střed, bez bázně, ačkoliv já vaši odvahu obdivuji, abych sem nevles. Přeji vám dobrý večer a teď vás poprosím, abyste se jeden po druhém představil, řekli nám své jméno, povolání a kategorii, ve které budete účinkovat. Takže, já to budu kontrolovat. Já se jmenuji Jiří Zeman, jsem zaměstnancem OPPH na Praze 2. Bratr je prognostik? Ne. Shodáme. A kategorie? Já nevím, zpěv. Zpěv, dobře. Jsem Karolina Černá. Prosím, ještě jednou. Jsem Karolina Černá, studuju střední průmyslovou školu vzdělávací techniky v Panský a budu v oboru hudba.
Karolina Světlá, Černá, Vorhub. Pavla Vaňourková, studentka a pokusím se o divadlo. Pokusíte se o divadlo? Dobře. Jaroslav Krista, Zedník, pantomim. Pantomim? Pantomim. František Očka, kadeřnictví, Salon Eva. Děkuji. Přátelé, za chvilku... Tanec, tanec. Vůbec ty poslední dvě jména, to jsou umělecká jména, Jaroslav Kalista, úplně jaksi umělecký pseudonym, a František Kočka, to s tancem samozřejmě souvisí. Přátelé, za chviličku se odeberete do zákulisí, kde vás čekají kostymeři, maskérky a hlavně moji kolegové, kteří vás zasvětí do vašich úkolů. A každý žánr předurčí Černé divadlo Ultra Image, které se už na začátku představilo, a teď nám přivede další etidu na jeviště. Děkuji vám, račte do zákulisí. Potlesk. Obor pantomima. Pane Kalista, viděl jste, no předpokládám, že byste neviděl, pantomimu někdy? No, viděl jsem. Dělal jste ji někdy? Nedělal. Vy jako profesionální zedník, já jsem na to myslel, jestli byste někdy zkoušel vlastně imaginární maltou s imaginární lžící na imaginární stěnu nahazovat. Uměl byste to tady udělat? No, jo. Zkuste to, prosím vás. Trošku mě to padá do očiek. To je velice specifické umění, velice specifický obor. Oni nám totiž zhmotňují, tito umělci, svět, vyprávějí nám příběhy beze slov. Například nám naznačují chůzi, vyvolávají jaksi dojem pohybu, jdou na místě, já to tedy neumím, ale tímhle způsobem nějakým to dělají, chodí do schodů, předstírají, že se drží zábradlí a stoupají, nebo se opírají o neviditelné předměty, že ano, předstírají nějakou neviditelnou stěnu a tak dále. Je na vás, abyste podstoupil tento úkol, já vám držím palce, zlomte po divadelnicku vaz, na jeviště zvu Rudolfa Papežíka, profesionála. Předávám pana Kalistu do péče, máte ptáčka v hrsti. Děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer, já jsem Rudolf Papežík. Jaroslav Kalista. Pan Kalista. My jsme se vůbec nestačili domluvit, víte. Ale já mám radost, že jste si vybral zrovna ten můj obor. A vy jste, jak jsem slyšel, tady v zákulisí pantomimu nikdy nedělal. Ne, nebojte se, je to velice jednoduché. Je to jako v činohře, že předvádíte nebo říkáte nějakou scénku, ale nesmíte u toho mluvit. Jednoduché. Takže navíc já vám tady pomohu, vy se posadíte teď a já vám převedu takovou krátkou scénku přímo ze života. Možná, že ji znáte. Je to o tom, jak se žena připravuje
na návštěvu divadla ABC. Já si pozvu sem doprovod hudební. Je to Jaromír Klempíř. Pane Kalista, vy se dobře dívejte a snažte se co nejvíc zapamatovat. Takže jsem žena, jo? Můžem jet. Děkuji vám, ale to hlavní teprve přijde. Tak, pane Kalista. To je náročný. To je náročný, ale jsem říkal, nic to není. Hej,
Nemají to ty lehký ženský. Nemají to lehký. Víte co? Teď to uděláme tak, že vy si sundáte sako, kravatu, aby se mohl volně se pohybovat. Já vám tady všechno připravím, vyčistím sklo. Šminky tu máte, lepidlo na řasy máte, rtěnku, všechno tady je. Takže vy teď tu etídu zahrajete podle svého. Já půjdu do zákulisí, abych se na vás podíval, anebo líp. Ne, víte co, uděláme to tak. Uděláme takové mým duo. Vy budete žena, já budu váš manžel, jo? Manželka, manžel. Takže, dáme se do toho? Jaromíre, můžeme začít. Tak. Teď bych rád pozval na jeviště dva velmi milé hosty. Jejich písně nikdy nepodléhaly dobovému hudebnímu vkusu. A mně se velmi líbily, rád jsem si je dokonce i zpíval, rád jsem jim naslouchal, protože měli srdíčko. Zvu na jeviště se skupinou Javory, Hanu a Petra Ulrichovi. Noci plné hvězd, pláč, co není vlastně žal. K tomu smutek z dlouhých cest, které musíš ujít s vírou, že pak spatříš zvláštní znamení. Touha zpívat nebo hrát, co tichou něhou zní. Zmatek, který nedbá rád, slzy, které nejsou trápení, kde se berou, odkud pramení. Z té hlíny, v které máme svoje kořeny, z té studny, z které pijem vodu čistou, z té lásky, které má své místo. Zále.
tichým štěstím zní. Tichým štěstím polních cest, tichým štěstím touhy hledat, touhy najít zvláštní znamení. Dobrý den, madam, jsem tady dobře v čistírně. Samozřejmě, pane, nevidíte, jak je zde čisto? Promiňte, dámy a pánové, že přerušuju tak dobře započatý skeč, ale dovolte, abych vám představil Pavlu Vaňourkovou, říkám to dobře. To je jedna z vás, byste ani nepřivítali potleskem. To je takový naše zaklínadlo. Já se jmenuji Postránecký, kdybyste mě nepoznali v té masce.
takže já budu pokračovat. Já jsem si to hned myslel, že jsem na správné adrese. Tak tedy znovu v čistírně. Znovu ta vůně spáleného sukna, kterou tak zbožňuju. Ach, sféru služeb. Jak si mě blízká. Co máte konkrétně na mysli? Ještě jednou. Co máte konkrétně na mysli? Kalhoty. Prosím. Slyšela jste dobře, kalhoty. Madam, tyto kalhoty už pamatují lecos. 25 soubojů, 630 bodnutí kordem, 17 průstřelů a výdržel. Dokud se mě nepřinesl do vaší provozovny. Tady máte výsledek. Prosím. S dovolením. Sama. O, no to je nádhera. Jo, myslíte tu látku? Ne, myslím tu díru. To je pravý skvost. Ano? Taková se nám už léta nepodařila. Oh. Jsem na ní neskonale hrdá, pane. Je to už čtvrtá díra v této dekádě, ale ty rozměry přesahují všechno. Vy se mi snad pokoušíte naznačit, že se jedná o svého druhu unikát? Zavolám vedoucího čistírny. To bude nejlepší. Pane vedoucí? Ano! Ne, prosím. Ano? Co to? Máme tu reklamaci. Ne! Dobrý den! Dobrý den! Já jsem si myslel, že budeme mít černý den! Dobrý den, co máte na srdci? Promiňte, obědval jsem... Co pak jste měl dobrého? Já jsem měl takový malý rokokový rolíček s rokokový másličkem. A, ženuška sama mazala, co? Ne, sama pekla. Zůstal vám kousek? A, ne. Já se sezum, vlastně nepřišel ani najíst. Trápí, ano? Já jsem přišel kvůli tomu, abych vám ukázal tuhletu příšernou díru. No to je nádhera. Víte. To jsme vám způsobili my, pane, naše provozovatel. Ano, myslel jsem, že by bylo vhodné, abych vás na to upozornil. No ještě to je nádherná díra, pane, to je díra pálená. No to je vypálená. Ano. No to je díra, pane, to se hned tak nevidí, to je díra skoro do světa, pane. Viděl jste ten výhled, pane? No, znamenitý. Je, tam někdo je, tam nějaký chlap? To jsem já. Dobrý den. No pane, to já vám blahopřeji, to je unikát. Já vám gratuluji. Děkuji. Já jsem ovšem nepřišel přijímat gratulace. Ano. Já jsem si přišel postěžovat na své nešťastné kalhoty. No já předpokládám, že už je neráčíte dále nosit, že? To jste uhodl. No nemyslím, že by bylo vhodné pohybovat se v těch nejvyšších kruzích v kalhotách s takovou příšernou dívou. No jistě, samozřejmě, my uděláme všechno pro to, abychom vám škodu vynahradili, ano. Prosím. I kdybychom měli zbankrotovat. Tohle mě řekněte ještě jednou. My vám škodu vynahradíme, i kdybychom měli zbankrotovat. Ale to vůbec nepřichází v úvahu, ne. Co to? Nechte si své úhrady, já jsem se vlastně přišel jenom tak pochlubit. Já jsem strašně rád, že jsou to zrovna moje kalhoty, které potkala taková čest, že utržili tak mimořádnou unikátní díru. Vidíte, už začíná obracet. Ne, pane, kalhoty jsou moje, když dovolíte. Já nabízím 1000 luidorů a kalhoty přicházejí do našeho vlastnictví. Tamhle se vám někdo podkopává. Kde to? Tamhle. Promiňte, pane, já k vám cítím mimořádné sympatie, ale přesto si troufnu nesouhlasit. Nechte si své peníze a mě nechte mé kalhoty, abych vám to vysvětlil. Já jsem totiž svého druhu sběratel kuriozity. A tady, kdo vám to tamhle mává? Mě pořád někdo mává, někde. Tak, když dovolíte, pane, já bych nerad zvyšoval hlas, raději zvýším cenu 2000 luidorů, pane. V žádném případě, pane. Jestli souhlasíte, dohodneme se na kompromisu. Prosím. Nechte si svou díru a vraťte mi mé kalhoty. K čemu je mi díra, prosím, když nejsou kalhoty? Kdežto kalhoty bez díry význam mají, že? Oh. K čemu je mi díra, když kalhoty jsou mimo dům, pane? Jistě. V tom případě přijměte mé slovo, mé šlechtické slovo, ano? Že kdykoliv budete mít pocit, že se potřebujete neprodleně pochlubit svou dírou, mé kalhoty jsou vám k dispozici. Pane, co když ty kalhoty zrovna v tu chvíli budete mít na sobě? Ne, pane? 3000 luidorů. Ale ani za nic na světě. Ty kalhoty mě prostě přirostly k srdci. Jestli se to tak vůbec dá říct. No dá se to říct i jinak, pane. Já jsem nucen vás vyzvat na souboj, jestli vám to nebude vadit. Pane? Budeme velikou ctí, pane. Au. Prosím, zvolte si místo a čas. Ne, pane, já jsem vás vyzval. Já očekávám vaš
Váš souboj, pane. O nikoli, pane, já jsem vám k službám. Jamais, pane. Se přizpůsobím. Jamais. Ja, co? Jamais, jamais. Jamais, já vám doufám, to nemusím překládat. Jamais, pane. Je jamais. Aha. Já jsem vás vyzval, vyzvolíte zbraň, místo a čas, pane. No, doufám, že vám to nemusím překládat. Co no? No, ne. Jo, tak no. Tak když vy no, tak já no plus ultra, pane. Oh, oh. Takže když vy non plus ultra, tak já... Tak co vy? No, co? Teď nevím. Co aha. Teď nic nevím. Aha. Teď nevím. Aha. V tuto chvíli, no. Kdybyste mě... Zabil, tak... Zabil, tak si nespomenu, co. Ano. Aha, už je to... Přesmaňte se přijít, pánové. Ano. Ano, tak to je zaplať, pánu. Dívala jsem se vzadu do zrcadla a myslím, že to... Vypadá velmi dobře. No to vypadá velmi dobře, co to je? Co to je? No, kdybyste proti tomu nic neměli... Nazvala bych tento nový druh oděvu pončo. Tak tohle je rokokové pončo. Já vám gratuluji, vidíte, zhostila jste se svého úkolu. Výborně, potlesk. No. Jednou si pán, Chidon Juan, jednou si žebrák a kmán, jednou si ragtaj, jindy ticho šlábeček či intrikán, jednou si lhás a jindy fér, jednou máš lásku bez hranic, jednou máš masku, zítra nic. Tak si to žádá režisér, si tulák Honza i král, přinutíš pláč, aby se smál. Můžeš tisíc příběhů žít, jen svoje je vyšťátko mít. Někdy si ten, co chodí bos, a jindy ten, co má frak. Někdy si zlej, a jindy přímo fantastický sympatiák. Jednou si sen všech krásných žen, jindy si srap a špína chlap. Dneska si soudce, zítra kap. Tak jak to žádá literát, je krásné hercem se stát. Tisícům tváří své tváře dát. Líhni se a oživne sám. Tak prosím, všichni račte dál. Tak pojďte dál a pojďte blíž do světa herců a her. Zhasneme sál, společně prožijem si trému premiér. V tom světě her poznáte sám upřímný cit i podlou lest. A lidskou závist, lidskou čest. A taky možná vlastní tvář. Je krásné hercem se stát, jen račte dál, my chceme vám hrát. Vašich tváří zrcadlem mít. Jen pozor, prosím, nerozbít. Jsem Otelo, a co jste vy, vy pánové žárli? Jsem Harpagon, a co jsi ty, když jenom svoje prachy znáš? Hercova tvář, to není lež, dobře tě zná, a jestli chceš, řekne ti pravdu, jaký seš. A jak jiným připadáš, je krásné hercem se stát. Tisíce snů a příběhů znát, dávat stopkám životů tvář. A občas dostat honorář. Tak pojďte dál, tak pojďte hned do země kouzelných věd, na prch na báječných let, kde má každý z nás svůj svět. Thank you.
6, 5, 4, 3, 2, 1, fire. Dobrý večer, dovolte, abych uvedl další obor, a to je hudba. Jak sami uvidíte, stát se hudebníkem není zas tak těžké. Záleží jenom na tom, jakého má člověk učitele. Rád bych vám představil svou novou žákyni. Je to slečna Karolína Černá. My tady spolu provedeme ve světové premiéře zbrusu novou skladbu, kterou jsem zkomponoval pro tento večer speciálně. Je to skladba pro bicí nástroje a klavír. Jmenuje se Co Čech, to muzikant, Čo Slovák, to hudobník. Je to skladba třívětá. My se nejdříve seznámíme s nástroji, které použijeme. V první větě použijeme tympán. Zkuste si tento nástroj, to je taková předzvěst, úvod. Výborně. Forte zkuste víc. No, je to výborné, Karolíno. Výborné, ale přeci jenom je to pro televizi. Tak, aby diváci nevypli, musíte se rozmáhnout pořádně s tou paličkou. Jo, prostě musí vidět ten prožitek. Musí být vidět. Zkuste to. No, vidíte, výborně. Takže tympán je jasný. Do druhé věty použijeme, jestli pak víte, co to je? Triangle. Triangle, výborně, ano. Touto hůlkou zkuste cinkat. Ano, to bude taková lirická věta. Výborně, tady není co probírat, to je jasné. A do třetí věty použijeme, pozor, to bude finále, použijeme činely. Vyhovuje vám velikost? Jo. Barva koukám taky. Jo. Ano. Račte tady za ty camfrňousky. Výborně. No a udešte o sebe. Karolín, výborně, ale totéž, co s tím tympánem. Divák musí vidět prožitek. To znamená bouchnu a od sebe, aby to zaznělo, jo? No, a nebo dokonce jeden nahoru, druhý dolů, jo? Bum. No, výborně. Takže teď provedeme onu skladbu. Mám ještě takovou prosbu. Vážení diváci, prosím vás, netleskejte na mezi větami. To se nedělá. Jsou tři ty věty. Netleskejte mezi těmi větami, i kdybyste sebe víc chtěli, třeba vás to bude nutit. Tak si na ty ruce třeba sedněte, ale netleskejte. Po té třetí větě si to vynahradíte. Já ty věty ještě budu zvlášť ohlašovat. Věta první. Allegro. Věta druhá, Adagio. Thank you.
Věta třetí. Andante maestoso. Byl to prožitek, že? Ovšem snem každého hudebníka je stát se dirigentem, tedy téměř každého hudebníka, abych nekřivdil každému. Každý nemá to štěstí, každý hudebník, být dirigentem. Vy to štěstí máte. Karolíno? Štěstí. Naučíme se třídobý takt. Dejte ruce před sebe, před pašte. Ano, asi tak do výše prsou. První dobu vedeme dolů. Výborně. Druhou od sebe. A třetí... Ano. A třetí šikmo nahoru k výchozímu bodu. Tři. Zkusme. Raz, dva, tři. Dolů od sebe kolmo. Dolů od sebe šikmo ne kolmo. Dolů od sebe... Výborně. Výborně, koukám, jak vám pracují motorické nervy. Ne notorické. Motorické. Já si ovšem myslím, vážení diváci, že toho bychom měli využít. Takhle tady jen tak zbůrna dirigovat. To chce projev. Od vás samozřejmě projev hudební. Jak na vás tak koukám, jste ideální smíšený sbor. Takže zaspíváme. Zaspíváme a budeme dirigováni srečnou dirigentkou Karolínou Černou. Kdo je proti? Nikdo. Výborně. Píseň, kterou zaspíváme, doufám, všichni známe. Je také na tři doby. Je to píseň Karla Haschlera a jmenuje se Ta naše písnička česká. Zatím nedirigujte, já to nacvičím s tělesem a pak vám těleso předám. Pozor. Ta naše písnička česká, ta je tak hezká, tak hezká. Víc. Výborně, výborně, to by mohlo jít. To by mohlo jít, ano, tak takhle, ano, to už je hodno dirigování. Takže Karolíno, před sebe. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Ta naše písnička česká, ta je tak hezká, tak jako na louce. Já vám teď speciálně pro vás a taky pro ty, kteří zpívali, zaspívám taky jednu písničku. Prosím, jděte na místo.
déšť bubnuje na lepenku. Zůstaň, koukni, jak je venku. Déšť bubnuje drobným nechtem. Zůstaň, střechu jsem zalil dechtem. Chladné vánky s olšívanou mám přikrývku prošívanou. Déšť si s oknem na pláč hraje. Dám ti klůžku hrnek čaje. Snění, když prší, krásné představy se vrší. Štěstí pluje vzduchem, jsme sami na ostrově suché. Déšť bubnuje na lepenku, zůstaň, koukni, jak je venku. Déšť bubnuje drobným nechtem, zůstaň, střechu jsem zalil dechtem. Mám schovaný suchý kmínek, přiložím ho do kamínek. Prší, bude voda vsudu, zůstaň a vstup mi do osudu. Snění, když prší, krásné představy se vrší. Štěstí pluje vzduchem, jsme sami na ostrově suché. Snění, když prší, krásné představy se vrší. Štěstí pluje vzduchem, jsme sami na ostrově suché. Déšť bubnuje na lepeň, déšť bubnuje na lepeň, déšť bubnuje na lepeň, déšť bubnuje na vrcholová disciplína? Tanec. Na jeviště zvu pana Františka Kočku.
Františku, my jsme se totiž v zákulisí už trošku zkamarádili. Františku, víte, co vás čeká? Samozřejmě tanec. Tanec, a co budete tančit? Lambádu. Lambádu? A teď přijde bomba. S kým? No, když lambádu, tak s Unem. A to nejsou tanečníci, to jsou rozbušky. Já nechci být zlomyslný, já si na to počkám. Zlomte vás. Pan František Kočka, kadeřnický salon Eva. Františku, jak se vám tančilo s lambádou? S Unem? Já jsem si zatančil dobře, asi slabší to bez partnerkou. No, partnerka se vyjádří. Já jsem se úplně skoro zarejchala z toho. Je to potivý tanec, ovšem my máme tady na hodnocení odborníka, profesionála, pana Richarda Hesse. Kytičku od našeho fanklubu, byli všechny děvčata byly unešeny. No, já jsem měl dohodu s Vlastimilem Harapesem na naši příští show, ale myslím, že to musím zrušit. Takže příští exkluzivní smlouva je vaše, pojďme to podepsat. No a co teď? Uno. No, když už jste tady, tak zatančí a dokonce zaspívá skupina Uno. A teď se z toho koukám, asi brzo pominu. Když tady kolem mě to všichni rapujou a Žužo k tomu skvěle jako blázky stepujou. A já jsem tady zapodlý jak rapovač jako pařez. No to je ale soda, to je nářez. Nerozumím, jako skáče kokam, to snad ještě umím. Skáču jako stádo, i když stádo neví proč, tak stejně skáče rádo. To je teda pro nás Žužo výhoda, to o, oni mění českýho národa. Angličan než nadává, nebo se třeba tremín, tak nám je všechno ukradení, skáča my jsme němí. Jump to my river, jump to my river.
koukám jako starý trouba. Tahle naše nedělanost, to je zouba zouba. Černý, černo, kde mluví si stando, to mě teda dostal. Na dno srval mě jak černý kladno. Jsem K.O., ležím na zádech, nerozumím ani slovo, já jsem český Čech. Že jak na želeju rozumím mu jenom skoč, a tak skáču jako koukan, ale nevím proč. Ten prám, co mi náleží,
ten brám, co mi náleží. A na něm se skrý. A na něm se skrý. Tam za vodou vrákosí. Tam za vodou vrákosí. Je leknínů kraj. Je leknínů kraj. Tam za vodou vrákosí. Tam za vodou vrákosí. Je ráj. Je ráj. Je kde to ve vás bere, kde to máte? No to je hlas, to je tenor, Evičko, vidíte? Jak se vám s ním zpívalo? No pan Zeman to pravda pojednal trošku jinak než Valdemar Matuška, ale dobře se mi, dobře. A všimla jste si té ležernosti, s jakou na to šel? Tak lizanda profesionální. Pane dirigente, slyšel jste to? Já jsem v zákulisí, já jsem s obdivem sledoval. Gratuluji, ohromný úspěch. Potlesk pro našeho zpěváka. Moment. Taková soukromá otázka. Pomyslel byste si, že si někdy zaspíváte s Evou Pilarovou? Ne, nikdy. Štěstí, to je dárek. Naschledanou. Evičko, ale vy máte ještě jedno číslo, jedno vystoupení, ovšem je to tajemství, takže si ho uvedete sama, vidíte. No tak já si uvedu hosta takovým. Je to překvapení. Takovým svým způsobem. Roň slzy, už brzy, ozáří lampa dvuků. Ivone Přenosilová. Čas mý, chci znát.
To se to hezky vzpomíná. No já jsem byla u toho, když jsi to točila v A studiu v Karlíně. To je pravda. To bylo, počkej, to bylo přesně, já ti to můžu říct, já mám paměť jak slon. Neupřesňovat, ne. Radši ne, ne, ne. To datum je bolest. No, v každém případě si uvědomuji, že už se známe hodně dlouho a ještě jsme spolu nikdy nespívali. To máš pravdu. No tak to napravíme, ne? OK. Že bývat není swing a louka není les, to každý zná, to každý ví. Že katrč není hrad, že jistě není snad, že vůně není zápach a zápor není klad, to každý zná, to každý ví. Jednu však starost mám, zdá schat není kam, marně se ptá. Každý zná, co každý ví, že celek není kus, že moped není vůz, že Brno není Praha, Armstrong nebyl Rus, to každý zná, to každý ví. Jednu však starost mám, zdá skap není klam, marně se ptám, nikdo nezná, nikdo neví. Nikdo nezná, nikdo neví. Jednu však starost mám, zdá skat není klam, marně se ptám. Pomalu a líně plyne říční prout, musí brámy plout. Lituju tu loď i ten líný šroub a kapitána, který mírně zloubě. Pomalu a líně a na zbláznění plyne řeka času vážení a ty lodi v ní. Svého zvyku zalistuju ve slovníku, abych znala, co to vlastně je. Teach me tonight. To první slovo zní určitě, a to druhé, že jde o tebe. Tonight značí, že to má být, až hvězdy výjdou na nebe včera večer poštou raní. Růžové mi přišlo psaní a dnes vím už, co to z
znamená. Come on and teach me to night. Můj Pipo, Pipo, to je pán, je na půl manekín a na půl elegán. Nos umazaný, frak potrhaný, kasaný. Košile má snad 100 leto, na krku kravata a na ní vineto. Je jako drevý, je popilevý, přitom o tom vůbec neví. Pak má dvě šálky, jsou z první války, já nedej to Bůh nevyčítám. Večer i k ránu, má těsnou ránu, ne, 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 ať něco je stejně hora. Mamu, můj Pipo, Pipo, to je pán, je na půl manekína, na půl elegán. Je jak Apollo, je Bůh na kolo, i když má jen jízdní kolo. Je jak Apollo, je Bůh na kolo, i když má jen jízdní kolo. Vážení přátelé, nedá se nic dělat, dnešní pořad pomalu končí a zbývá nám jen vylosovat zbývající písmena naší abecedy. Tak já míchám, beru do ruky první obálku a je to písmeno S, jako Stáňa. Míchám, vařím, otevírám další obálku a je to písmeno F, jako František. Takže vylosovaná písmena jsou S a F pro příští abecedu. Vylosovaná písmena jsou správná, platná, ověřil jsem je sám. Tajnou píseň, já ty on. Hrajme píseň, co zní jako zvon. V době soumraků i úsvitů, jak přítel ať jde s námi tu, po mozaikách chodníků i pěších zón. Hrajme píseň, ty i já. Hrajme píseň, jen tak, co to dá. Hrajme píseň, vždyť dávno už ví se, že randevu s písničkou jsou příjemná. Hrajme píseň, jen tak dál, nápěv správný, co správně se hrá. Zahraj píseň, i ty povídám. Její fluidum, ať provětrá tvůj dům. A zároveň křídla dá mým myšlenkám.